Máme tu den druhý našeho výletování a dneska jsme se ocitli na severu Manchesteru v parku Heaton. Jdeme se tady projít, jsme tady v klasické sestavě Lindush a Tom Bardero a je krásně. Kdyby jsme potkali veverky, jsem připraven. Parku mají fakt hrozně moc zvířat. Neuvěřitelné. Mají tady prasata, mají tady lamy, mají tady husy, mají tady kačeny, mají tady krávy, mají tady veverky, mají tady... Co jsem ještě zapomněl? Mají tady toho dost. A je to hezký. Já jsem se rozhodla, že přestanu jíst sladký. Nebo že ho aspoň omezím. Protože s klukama ho tady jíme pořád. Hodně. A už je toho... No úkol je... od kluku, aby přede mnou nejedli sladký. Abych to neviděla, abych na to neměla chuť. No a kdy jsou naše časy, kdy můžeme jít sladký, ne? Když jsem v práci a když jsem sprchu. No, tak tehdy mi tloustnem. Přesně tak. Tak já se toho nesmím vidět. V tomhle videu bychom chtěli odpovědět na pár otázek, které se množí v komentářích. První otázka je taková, proč jsme vlastně si vybrali Manchester k tomu, aby jsme sem odjeli na pobyt v zahraničí. Tak z prvního důvodu jsme nechtěli do Londýna, protože je moc drahý, přelidněný a báli jsme se, že jsme tam nenašli práci. No to jsme si vybrali Brighton. To bylo takový jako naše první místo, kam jsme chtěli jet, protože tam nás nalákalo moře. Se ukázalo, že sice je to letovisko, kam jezdí hodně z Londýna na výlety, na víkendy a tak na dovolený, ale že už je to takový profláklý, takže tý práce už tam není tolik, jak bývalo dřív. Tak jsme hledali dál. Tak se nakonec rozhodl k tomu, že se ukáže prstem na mapu a první volba byl Manchester, protože to město aspoň trošičku známe všichni, tak nějak z doslechu. A pak se to schválilo celkem rychle, že? Proč jsme se vlastně rozhodli odcestovat? Tak já jsem chtěl kvůli zkušenostem vyzkoušet si bydlet v jiném městě, jiném státě, taky sám konečně, protože bez rodičů, za jazykem. Naučit se líp anglicky a tak nějak si to vyzkoušet prostě kvůli zkušenostem. Přesně tak. Jasně, za mě vše. Co ty Lindi? Já jsem to měla podobný, hlavně taky z toho důvodu, že potom odjíždíme na Nový Zéland, tak aby jsme trošičku věděli co a jak a dovedli se tam o sebe postarat. A tak celkově si to vyzkoušet, jak se bydlí v cizí zemi. Kdybyste náhodou se chtěli ještě něco zeptat, nebojte se napsat otázku dolů pod video do komentářů, my na to rádi odpovíme. A kdybyste měli zážitek nějaký, že jste třeba byli vy na pracovním pobytu nebo na dovolené v zahraničí, tak nám to sdělte, určitě nás to zajímá.
jelikož jsem mě vybil foťák, tak toto je závěr našeho videa. Jak vidíte tady v parku, je hrozně moc zvířat, je to úžasný. A my se jdeme ještě projít a za chvilku pojedeme domů. Děkujeme, že jste zkoukli tady tohle video.